Zdravím vás, dnes ze Židlchovic. Mám pro vás krásný byt 2+KK v novostavbě z roku 2011 s balkónem a hlavně s garážovým stáním v suterénu. Přijďte se podívat. Do garáží se pohodlně vejde i opravdu velký vůz. Lokalita poskytuje vše k potřebám dnešního moderního bydlení ve spojení s přírodou a občanskou vybaveností. Byt se nachází v druhém patře a jeho prostorná a světlá dispozice nabízí. Samostatný pokoj se střešními okny, komfortní obývací pokoj s balkónem spojen s jídelnou a moderní kuchyní. V blízkosti je veškerá občanská vybavenost a skvělá dopravní dostupnost nejen do Brna. Relaxovat a kochat se přírodou můžete v zámeckém parku města Židlochovic. Kontaktujte mne a rezervujte si čas prohlídky vašeho nového domova, kde se vám bude krásně bydlet a pohodlně parkovat. Těším se na vás. Mějte se krásně.